úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky. Tentokrát je s pětkou tajemství, která ukrývá Vatikán. Jako je škola na vymítání démonů. Něco, co bylo ve Vatikánu dlouho pod pokličkou. Oficiálně se tu otevřely dveře pro kurzy vymítání od roku 2018. A to pro desítky duchovních. Samozřejmostí to jsou rituály, které mají k očištění ducha vést. Střeží se tu i proto, aby se nedostali do nepovolaných rukou. Údajně třeba uctívačů satanismu. Vatikán střeží i podrobnosti o kauze papeže Štěpána VI., který několik měsíců po smrti svého předchůdce, papeže Formosa, nechal z hrobky vyjmout jeho rozkládající se tělo, aby ho po zásluze odsoudil. Tělo nechal obléknout do slavnostního papežského roucha, pak z něj useknout prsty, kterými žehnal, a všechna jeho svěcení následně prohlásit za neplatná. Jeho mrtvola měla být následně za hojné účasti lidí vláčena Římem, aby ji pak vojáci vhodili do řeky Tiber. Papežem církve měl být vždy muž, tajemstvím je ale papež Jan VIII., ze kterého se měla vyklubat v podstatě Jana, která po svém dvouletém působení během duchovního pochodu porodila přímo uprostřed průvodu na ulici. Legendy praví, že po porodu jí dav ubil k smrti. Jiné prameny tvrdí, že v tichosti dožila v zastrčeném klášteře. Důkazy o papežce ale církev dokonale ukryla. Na hraně dohadu je i zapojení Vatikánské banky do jednání s Hitlerem. Podle historiků Vatikán dostával církevní daň od Hitlera každý rok. Peníze tu totiž byly nevysledovatelné, protože Vatikán má jako svaté místo řadu výjimek, včetně velké úlevy splacení daní. Vatikánská banka měla sloužit ukládání miliard dolarů, které by tu mohly ležet dodnes a které pramenily i z možné pomoci Vatikánu při úprku nacistů do Jižní Ameriky po druhé světové válce. Tajemstvím je obestřen hlavně Vatikánský archív. Mají v něm být ukryté historické záznamy o navázání styků s mimozemšťany, utajená evangelia z Bible nebo čtvrté proroctví s Fátimy, poté co se předchozí tři jako druhá světová válka nebo nástup komunismu vyplnili. Součástí archivu má být i tajná kniha Grand Grimoire, o které jsme vám říkali v top 5 nejzáhadnějších a nejděsivějších knih světa. Tento rukopis má být totiž napsaný samotným satanem. Tak jaké tajemství by vás zajímalo nejvíc? A jaké byste chtěli příště? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!